Rád bych vás přivítal v hokejovém klubu HC Česká Lípa, který se rozhodl přiblížit se ještě více svým fanouškům, divákům a přátelům hokeje v České Lípě s tím, že se rozhodl, že bude dělat krátké videospoty a rozhovory s představiteli klubu, trenéry, hráči, rodiči, diváky a podobně. Mojím potěšením dneska je skutečnost taková, že hned první video, které pořizuje HC Česká Lípa, zde má předsedu hokejového klubu pana Tomáše Bindera a pár otázek mu dneska k této věci položíme. Tak. Zdravím všechny příznivce hokeje a sportu. Výborně. Tomáši, prosím tě, co vlastně vůbec funkce předsedy v hokejovém klubu HC Česká Lípa znamená? Co to obnáší? Spoustu práce v první řadě. Ale jestli chceš slyšet v podstatě něco jako víc o hokeji nebo našem klubu, tak já si myslím, že se nastartovala éra, která snad povede k lepší budoucnosti. Máme zajímavou budoucnost před sebou, věřím tomu, protože se dneska mluví na všech úrovních o větší podpoře sportu obecně a i hokeje obzvlášť a už je to postupně vidět. A přímo jako funkce předsedy je tedy, jestli to dobře chápu, být ten nejvrcholnější v HC, to znamená, že asi nějaké dokumenty podepisovat, schvalovat, být vrcholným představitelem. To, co se děje tady v HC, si budeme povídat v dalších otázkách, ale co přímo se týká tebe, tvé funkce, co ty tady vlastně musíš vykonávat? No tak samozřejmě jsi to zmínil, tak jsou to podepisování smluv, příprava žádostí na projekty zejména a potom teda nejenom sám, já osobně, ale jako člen výkonného výboru, tak se snažíme v podstatě společně udávat směr nového vývoje a rozvoje českolipského hokeje. No, proč se vlastně na to ptám? Ono totiž je potřeba zmínit, že Tomáš Binder kandidoval v komunálních volbách, které se konaly před 14 dny do zastupitelstva města Česká Lípa a uspěl, čemu za což mu gratulujeme, tudíž stane se zastupitelem města Česká Lípa a pravděpodobně, protože to je sportovec jedním coulem, tak pravděpodobně se budeš o sport zajímat. Takže vlastně, co to může přinášet pro hokej a pro sport v České Lípě, když tam budeš v radě sedět ty? Já v každém případě chci poděkovat první všem voličům a podporovatelům sportu obecně, protože bez vás bych tam nebyl tam, kde jsem dneska samozřejmě. A jsem tam v podstatě hlavně proto, abych ten sport nejenom hokej podpořil, což jsem v podstatě dělal za poslední 2-3 roky a myslím si, že to bylo znát. Dostal jsem se vlastně taky díky vaší podpoře a stranické podpoře teda do postu člena sportovního výboru a v tom bych chtěl určitě pokračovat. Chtěl bych se zasadit o to, že sportovní výbor, pokud se mi možná poštěstí, že bych ho třeba i vedl, tak směrovat k tomu, aby to nebylo jenom orgán poradní, který bude rozdělovat nějakým způsobem granty, ale aby měl i daleko širší kompetence. Takže to je jeden z příkladů. No, ono, samozřejmě hokejový klub HC Česká Lípa v České Lípě není prvním rokem, už je tady spoustu let a díky vlastně stávajícímu zastupitelstvu, které ještě teďko asi funkci vykonává, než vznikne nové, nebo možná už se to mění, tak to tady nějak fungovalo. Bylo něco, co se ti nelíbilo a co by si jako nový člen zastupitelstva rád změnil? Ještě jednou prosím tě otázku, myslíš přímo v hokeji anebo ve vedení toho sportu, třeba sportovního výboru? Pojďme to vzít široká ve sportu jako takovým, ale samozřejmě je to hokejový videospot, tak potom i v tom hokeji. Tak samozřejmě já bych chtěl za sport obecně vydat větší podporu, zaměřit se s podporou i na rekreační sport, na handicapované třeba a vytvářet jim proto lepší podmínky a samozřejmě se zasadit o to, aby se zlepšilo nějakým způsobem financování sportu obecně a pak samozřejmě budu klást důraz na hokej, jako vždycky, to je jasný. Pracuješ jako soudní překladatel. K tomu si doteďka vykonával funkci předsedy hokejového klubu HC Česká Lípa a teď ještě navíc budeš zastupitel města Česká Lípa. Je vůbec možný tady ty tři funkce skloubit, aby jedna netrpěla na úkor druhý? No samozřejmě ideální to nebude asi úplně nikdy, ale já věřím tomu, že se to částečně skloubit dá. Postupně člověk se učí některé věci přibývají, některé ubývají a co se týče, když tady mluvíš o třech pozicích v podstatě, tak bych chtěl jenom dodat, že si zapomněl na další
další funkci, kterou mám, a to je v rodině, na kterou se teda bohužel skoro vůbec teďka nedostává. A když to vemu s ohledem na práci, tak samozřejmě bohužel kolikrát práce trpí a tím pádem i moje příjmy, ale na druhou stranu to má výhodu v tom, že se učím líp a více delegovat tu svoji práci na třeba i studenty, kteří mi s tím pomáhají už, a syn si vlastně vydělává na veškeré své kapesné, takže to má de facto i nějaké určité výhody. Jo, věřím tomu, že se to dá skloubit postupně. Výborně. A teď se pojďme bavit trošku už o těch konkrétnějších věcech, a to je v podstatě to, jak se tady například pracuje s mládeží. Co ty si myslíš o tom, jak se tady pracuje s mládeží? Samozřejmě asi tvoje představy se do toho i promítají, tak abys nás seznámil o tom vlastně, jak to tady s těma dětma a těma, dejme tomu, teenagerama tady vlastně je. No, já si myslím, že obecně s mládeží nepracujeme špatně, ale jako ve všem dá se určitě všechno zlepšovat, takže jako příklad bych zmínil, že ty výsledky, co máme, tak si myslím, že relativně na to, co hrajeme za soutěže, máme poměrně slušné výsledky. Odráží se na tom samozřejmě, jaký máme materiál, s kterým můžeme pracovat, to znamená, v podstatě jde o počet dětí, a je potřeba říct, že není to jenom prostě o trenérech, který si myslím, že odvádí svoji práci, když samozřejmě každý máme své dny, takže ne vždycky každý den je to asi tak, jak bychom si představovali, ale je potřeba vidět při té práci s mládeží, že to opravdu není jenom tady u nás v klubu, začíná to prostě doma ve škole o určitý motivaci, aby ty děti vůbec něco dělali, to za prvý, a aby opravdu sehnali za výsledkem, protože to je taková motivace, já si myslím, že u těch dětí velká, hlavně v tom, že máte o ně zájem, a takže podpořit, chodit, dívat se, fandit ve všech směrech a pořád se s nima o tom bavit, a hlavně zdůrazňovat tu práci při tréninkách, že do toho musí dávat všechno, která se jim potom makat, zúročí se jim to potom při zápase. Co se týče těch jednotlivých kategorií věkových, tak jedním hlavních cílů je samozřejmě postupem času dokázat to, aby jsme tady měli juniorku, která nám chybí vlastně jako mezičlánek k tomu Ačku do chlapů, ale zase si myslím, že právě to byl jeden takových dobrých tahů, a jedním cílů bylo to Ačko tady udělat právě proto, aby tady byla ta motivace, aby se tady tato, řekněme, mezera překlenula, a myslím si, že se to daří, protože vlastně dnešní kluci, někteří z dorostu, už pomalu začínají trénovat a hrát s Ačkem. Takže to je super. A další třeba letošní dorost vypadá tak, že by mohl být poměrně silný, protože se posílil o ty žáky ze starších žáků, teda o děti ze starších žáků, a tam zase tím pádem ubyli některý, takže ono je to prostě, se to tak jako přelejvá, jo, a takže do budoucna prostě v každém případě, co se týče mládeže, co nejvíc pracovat na náboru, je potřeba mít co nejsilnější, nejširší základnu, aby de facto bylo z čeho vybírat a s čím pracovat hlavně. Jasně, to zní dobře. Zajímalo mě, jak si hokej v České Lípě vlastně stojí. Je o hokej v České Lípě ze strany mládeže a dětí, po případě jejich rodičů samozřejmě, protože ty nejmenší přivádí asi na ledovou plochu rodiče. Je o to velký zájem? Já bych řekl, že to je, že je o to slušný zájem pořád, a že to teďka zase má trošku vzrůstající tendenci, ale je to samozřejmě složitější a složitější, protože konkurence v oblasti sportu je neustále větší, že jo? Máme tady další sporty, florbal a tak podobně dneska, a určitě rozhoduje i počátek, kdy je potřeba pořídit dětem nějaké vybavení, ale my třeba u těch nejmladších, co chodí do přípravky a začínají, když se teda rozhodnou, že to chtějí zkusit, tak jim poskytujeme výstroj, kromě bruslí zdarma, kterou mají zapůjčenou na to období třeba jedné sezóny, a pak není nutno kupovat za každou cenu vždycky věci nové, funguje nějakým způsobem bazar hokejový, kde si teda ty věci můžou lidi mezi sebou odprodávat starší, a takhle to funguje. Co se týče toho zájmu jako takového, tak to vidíme třeba i v tom, že navazujeme na další projekty, to máme školu bruslení, školičku bruslení, rozšířili jsme tu službu
nejenom o to, že děti chodí mimo školu a ve svém volném čase pro veřejnost, v podstatě je to široký, ale začali jsme to nabízet i ve školách a o to je celkem poměrně slušný zájem dneska. Loni to byly dohromady, v podstatě ze škol nám chodilo v dopoledních časech, v rámci UK se tady vystřídalo 4 školy, 1 školka a dohromady takhle prošlo nám rukama trenéru asi 350 dětí. Takže si myslím, že ten zájem tady je a je to otázka jenom organizace. Tak teď už jenom poslední věcička k těm rozhovorům o dětech. V podstatě, když nějaký malý kluk chce hrát hokej, tak kolik by mu mělo být zhruba tak let? To za prvý. A co proto má udělat, aby mohl v HC Česká Lípa hrát hokej? Tak ideální samozřejmě je, to nemám z vlastní hlavy, ale samozřejmě od, řekněme, profesionálů a i z konzultace osobní s lidmi ze svazu, tak ideální je ten předškolní věk, 5 let, to znamená, my když teďka budeme rozšiřovat ten program více ještě na ty školky, tak musíme v těch školkách udělat ještě trošku víc práce, aby jsme přesvědčili rodiče v první řadě, protože samozřejmě do školek chodíme taky, děláme nábory, oblíkáme, to ukazujeme, o čem to je, dáváme tam letáčky, ale myslím si, že rodiče právě se v tom věku ještě ty děti bojí jako na ten sport dát. Ale pokud se naučí brzo bruslit, oblíknou se do té výstroje, tak se jim de facto nemůže až tak nic moc stát, protože nic nebolí, spadnou. A co proto ty děti sami můžou udělat, tak když přinesou domů letáček, dejme tomu, a přijdou sem na stadion, v podstatě můžou kdykoliv, za kýmkoliv, koho tady odchytí, ale ta školička bruslení pro veřejnost je, řekněme, úterý, čtvrtek o 4 hodin a v neděli tuším v 8:30 ráno na hodinu vždycky a tady se přihlásí u trenérů a tím řeknou, co mají dělat, jak postupovat. S tím, že samozřejmě jsou i výjimky, jsou i tací, kteří začnou hrát později ten hokej, třeba v 9-10 letech. A je to jenom o práci, o motivaci. Pokud prostě na sobě makají, tak dřou a máme i v našich řadách příklady, kdy kluk začne v 10 a v 16 v dorostu je kapitánem, už pomalu hraje za chlapy. Ale je to od dřině a odříkání zase třeba jiných věcí. Dobře, pojďme od toho mládežnického hokeje a přejdeme ještě k tomu A týmu mužů, kteří hrají za HC Česká Lípa. Jak ty si dneska stojí, jaká je jejich budoucnost a v podstatě perspektiva, jak se pracuje tady i s dospělým týmem? Tak v první řadě bych chtěl říct a poděkovat chlapům, že kam to dotáhli za ty 2 sezóny, to znamená k vítězství krajského přeboru Libereckého kraje a tady máme krásný pohár ještě, jo, vidět, tak odvedli velký kus práce, já jsem se původně bál, že to nedáme ani dohromady, že ten tým nepostavíme, ale trenér, šéf trenér Richter to dal s nima dohromady a musím kvitovat, že super, že se dali dohromady většinou českolipáci a zvracejí se určitý odchovanci z dřívějška a myslím si, že opravdu to je ten A tým tvoří velkou součást prostě značky klubu, řekněme, a kvůli té propagaci je výborný a současně je to motivační složka pro ty mladý, právě pro ty dorůstající, protože buď to pak s hokejem třeba skončí, nebo hledají jiný sporty, nebo teda možná v tom lepším případě budou hrát na regi. A ty lepší, který mají tak lepší výkony, tak třeba můžou jít do jiných klubů. Ale a tým náš si myslím, že má budoucnost, ale v této podobě, řekněme, tak na té krajské úrovni zatím, tak si myslím, že tam určitě máme místo, věřím, na těch předních pozicích. A co se týče druhé ligy, tak v současné době je to hlavně o penězích a asi bychom museli posílit kádry i o nějaké hráče kvalitnější od někud jinut, protože si ještě budeme muset počkat na to, aby ty naše ratolesti dorostly do toho A týmu, který to posunou ještě dál. Jasně, ale doufám, že teda jednou vyrostou z nich velcí hokejisti a že Česká Lípa třeba bude hrát opravdu tu vyšší soutěž. Já si myslím, že jsme si tak nějak řekli všechno, co by mohlo od předsedy klubu diváky zajímat. Ještě bych ale rád přece jen dal předsedovi slovo, jestli by ještě něco chtěl říct úplně mimo otázky, které jsem pokládal sám od sebe. Takže já bych chtěl asi zdůraznit to, že
aby teda ten hokej mohl tady trošku se nám podařit, ho podařilo posunout dál, tak je opravdu, aby i ta širší veřejnost o to trošku víc zajímala, proto choďte na hokej, nejenom na Ačko, choďte prostě i na ty děti se podívat, protože opravdu říkám, ta největší motivace je, když jim někdo zafandí a slyší tady prostě lípa, lípa, když se hraje a pak jim zatleskáte, když oni dohrajou zápas a myslím si, že v poslední době se nám daří dost vyhrávat, takže si to určitě zaslouží, takže choďte na hokej, je tady příjemné prostředí, občerstvení, prostě pojďte s námi dělat hokej. Je nutno podotknout, že hokejový stánek, ve kterém HC Česká Lípa hraje, tak prošel před pár lety rozsáhlou rekonstrukcí a to prostředí je tady opravdu hezký, jak pro diváka, tak samozřejmě pro hráče a to zázemí je opravdu důstojný. Rád bych poděkoval Tomáši Binderovi za jeho čas, který nám dneska věnoval. Smyslem tady těch videospotů a i těch budoucích je to, aby v poměrně krátkém čase bylo řečeno to nejdůležitější, co by každá osoba, která bude před kamerou stát, tak aby nám sdělila. Chci akorát říci, že v tuto chvíli se připravuje rozhovor s šéftrenérem klubu a to je František Richter, který zároveň trénuje i A tým. Připravuje se rozhovor s Tomášem Kučerou, což je sekretář klubu, velmi pracovitý člověk a člověk, na kterém to opravdu tady hodně stojí, takže na rozhovor s ním se opravdu těšte. A samozřejmě poté s trenéry jednotlivých kategorií, takže budeme si stále mít o čem povídat a další video rozhovory budou pokračovat. Takže vám dneska děkuju za pozornost a někde se příště naschledanou. Já jsem chtěl taky poděkovat a koukejte na novinky, které můžete sledovat na hcčeskalipa.cz.